Hra v poli je jednou z nejvíce opomíjených činností v mužském volejbalu. Jestliže však mužský tým dokáže ke kvalitní ofenzivě přidat hru v poli, stává se velmi silným. To bude naše dnešní téma. Od blokování, které jsme si rozebrali v posledních dvou dílech, přecházíme k vybírání v poli, které je hranicí mezi obranou a protiútokem. Při vybírání rozlišujeme dvě odlišné akce, vybírání tvrdého úderu a vybírání úlívek, respektive odražených míčů. Výběr místa je důležitým faktorem hry v poli. Při vybírání jsou v hlavní roli odvaha, odhodlání, předvídavost a zkušenosti ze hry. V tomto případě libero Rusů Verbov. Podobné mistrovství předvádí Martin Krištof. K výběru místa v poli využívá herní myšlení a dá se uplatnit prakticky až do nápřahu smečaře. Od momentu úderu již není dostatek času na vědomou reakci. Krištof využívá podvědomé procesy a zautomatizované pohybové reakce. A zde v jiné situaci Petr Michálek. Dalším prvkem obrané hry je vybírání úlívek a odražených míčů, ať už klasickou rybičkou, nebo využitím moderního prvku, takzvané placky. Vedle předvídání a rychlé reakce má největší význam vlastní zpracování míče. A zde je v hlavní roli šikovnost vybroušená tisícerým opakováním. Jak to je možné vidět ve hře olympijských vítězů Brazilců? Ženská je podle mě daleko schopnější udržet pozici v obraně v poli, je schopná být v nízkém střehu, v dobrém postavení a to postavení udržet do poslední chvíle. Navíc v ženském volejbalu, nebo respektive ženy obecně, tu situaci řeší méně instinktivně než muži, takže muži ty prostě tu situaci chtějí řešit hned teď a žena si počká, až jak se to celé vyvine. A přidáme tři inspirace k zapamatování. Za prvé, pro vybírání jsou klíčovými kvalitami odvaha, odhodlání, předvídavost a zkušenosti ze hry. Za druhé, k výběru místa při vybírání tvrdých úderů se využívá herní myšlení. Od momentu úderu není čas na vědomou reakci. Hráč využívá podvědomé procesy a zautomatizované pohybové reakce. A za třetí, při vybírání úlívek využívá hráč různé techniky. Vedle předvídání a rychlé reakce hraje nejdůležitější roli šikovnost, vybroušená tisícerým opakováním při vlastním zpracování míče. Hra v poli je nejen záležitostí předvídavosti a šikovnosti, ale je taky barometrem morálního nastavení družstva. My tímto tématem končíme obranou činnost a příště protiútok.